Zdravím tady Trout, vítám vás u 24. dílu kampaně za Kislev. Dílu, který neměl už vůbec být. Protože v plánu to bylo dohrát minule. Ale jak vždycky říkám a jak by řekl klasik, žádný plán zkrátka nepřežije střet s realitou. Navíc nechtěl jsem jen tak rašovat pro vítězství jako v případě Nurgla, kde, řekněme si to upřímně, jsem dostával pěkně přes držku a rašnout vítězství byla jediná možnost, jak to rozumně vyhrát, ale tady v téhle té kampani, tady máme docela solidní území, jakože pěkné armády, daří se nám odrážet útočníky, jasně sem tam přijdeme o město, ale v zásadě tlačíme dopředu, tak by byla škoda to jen tak zahodit. Tak by byla škoda to jen tak zahodit. Spoura. A nedohrát rok konci. Spojenec útočí na sídlo, no výborně. Cíl válečné koordinace byl zkracen. Odhalený pokus o přepadení, výborně. Nepřítel byl zabit v bitvě, sídlo je obléháno. Tak. Tohle je super. Tomuhle se říká pasivní příjem. prosím pěkně, pasivní příjem. A nemám dotace utracen, mám 50 litrů. Okay. Tak, doufám, že vytáhnete proti sídlu. No ne, no. Tak, moment. Boris, pojď to tady dořešit, prosím tě. Zas mi umřeli sánky. Jako vážně. Takže dva kola tady musíme čekat. OK, pak jsme tady v tom. Chrám živých proudů, to není špatné. Tak, ty půjdeš tady tohle zabrat. Víš co, my to tady potom s váma povyměňujeme. A budete úplně vysmatí. Takže Boris je ready. Tahle parta. OK, nic. Nic, tady to nefunguje. No, já jsem tady zaseknutý, to je hruza. Jo, ty seš ready. Jsi tady, takže jdeme verbovat jednotky. Máme 7000 příjem, takže teoreticky... Já tady v podstatě aktuálně nespěchám, jo, takže bychom mohli... Neříkám úplně jako všechno. Neříkám úplně všechno, ale mohli bychom pár jakože lepších jednotek si dát. Ať tady něco vymyslíme. Máme 7000 příjem, to není vůbec málo. Na naše poměry. A pořád postupujeme hrdině vpřed. Takže tady půjdeme dál. Tak. Tady. OK. Spoura, to je nezájem. Tak to, jo, ty jdeš, to je jasné. Ty jdeš to zavřít, výborně. Tak, zavřít trhlinu. Ty se vlastně taky vydáváš zavřít trhlinu, že jo, tudle, jasně. Tady zavřít trhlinu.
Potřebujeme se dát dokupy. Tady, to je příští kolo. A tady ty jdeš... Jo, tady jsou ještě dvě. Takže zavři trhlinu a zavři trhlinu. OK. Tak, vy jdete tady nahoru, tady nahoru. Ty než se sem dostaneš, hej. Ale v pohodě, já teď nějakou dobu... Já teď nějakou dobu funguju. Takže jdeme rozdávat síly válečné spolupráce. OK. Takže ledový dvůr. Ty dostaneš vybrat cíl. A dostaneš... Tady tohodle. Ať nám nedělá bordel. Jo. Teď. Karak Kandrin. Pecka. Pecka. Kusel. Zhuvbar. Vy máte tolik armat. Já potřebuji ty vaše armády dostat na frontu, ne aby to sedělo v Karaku. Jo, vy když to dostanete na frontu, tak je to strašně super. Prostě strašně super. Stačí jenom tam jako vyjít a vytáhnout a zmlastit to tady. Tady je Zhuvbar. Jo, tady můžete zatlačit, kucí. Stačí jenom trošku chtít, já vám pomůžu. Jen tu armádu tady dám trošku dokupy. To spíš to dřív vyhrajeme s Borisem, jako nebudem si dělat iluze, jo. Boris dva tahy počká a jdeme na to. Jak se mohlo stát, že mi tady drží Boris Kyslev? A jako já bych ten Kyslev... Kyslev bude můj, protože já potom budu mít výzkum. Okej. Okay. Já si ten Kyslev seberu pro sebe s dovolením. Tak, rozhodné vítězství, výborně. Nejsem prachy. Spoura, slonovina má stezka. To mě zase tak jako netrápí. Rozšířil se mor, spojenec napadl armádu, výborně. Přepadení, nepřítel byl zabit v bitvě. Hromada levelů. Všechno možné, tady tohle, nevyhnutelná vzpoura, klasika, prostě úplně totálně nezájem. Tak. O, Boris, ten verbuje ještě jedno kolo, že? Jo. Tak, ty. To asi nezavřu, že? Dobře. Nezavřu, ani se u toho Boris nezapotil. Každopádně já potřebuji se tady dostat. A zabrat to město. Jo. Ty jdeš prosím pěkně zabrat tohle město. Vesnice tygřích lidí, jdeme to prodat. Vesnice tygřích lidí. Tak. Vidíte, jak vám to krásně funguje. Kdybyste ještě zabrali tohle město, bylo by to úplně super.
Ale bohužel ne, no. My jsme tady docela rozsekali, ale není to úplně ideální, protože prostě není to úplně ideální. Tak, jdeme tady tohle, protože proč ne? Boris nemůže. Nemůže. Nemůže, tady se verbuje. Něco takového. Tři kola ještě. Tak, level. Level. A tady v Prágu. A to kašlem a jdeme dělat růst. Tak. Jo. Nákaza jde dolů, takže potom i ten růst půjde nahoru. Tak snad to nějak rozumně zvládnem. 8000 příjem není málo. Boris, tohle, tak, ty seš tady, výborně. Tak, dáme vám úkol. Ledový dvůr. Vybrat cíl. Kyslev, no to je super tady. Více na Kyslev se vykašlí. Zlikviduj tohle. Jo? Mohlo by být, ne? Mohlo by být, tak. Frost's fury upon them. Se nějak moc rychle lečí, ale to se mi nelíbí. Ještě jeden level a máme 20. Ještě jeden level a máme 20 a máme nesmrtelnost. No, ty jsi jasná, ty než jsi tady dopla. Po cestě bys mohla zavřít tu ten portál. Tu ten portál vlastně taky. No, po cestě pozavíráme portály. Ať jakože netrpíme. Tak, co tady s tebou? Ty jsi ready, ty tady můžeš zůstat. Teoreticky můžeme tě zranit, protože proč ne, 70% je dost. Pětka, to je toto, jo, ty než se tady doplazíš, chlapče. Nemůžu ti já dát kyslevský kůň, máš? Máš, než se tady dostaneš, ale... Tak, tady máme patriarchu dalšího. To znamená, tohle zavřít. Budeme mít všechny portály. Někdo nevím proč, ale Ajíčko mi přijde, že ty portály moc... moc nezavírá. U Ajíčka mi přijde, že ty portály kuci moc nezavírají, no. Že takové zvláštní. Že takové hodně zvláštní. Tak, všichni jeli, všechno, teď tady ještě nějaká stavba, někde východní stezka, okay. Určitě, hradby, věž. Tak. Spory mě netrápí. No. Boris je příští kolo ready, takže Boris jde do toho. A můžeme potom prodat chrám živelných prvků. To můžeme. Mě by zajímalo, jestli spojenci vytáhnou proti těm sídlům nebo ne. Legie chaosu bude dělat problém ještě docela. Nurgle tam záleží. Vytáhli nebo nevytáhli, nebo co dělají? Hnilobné hejno, to je totálně minus. Spoura. S tím jsem smířen, to se nám tady bouří furt. Frakce získává další duši. Legie chaosu.
OK. Norgovi mirotvůrci nevím, kde jsou. Odhalený pokus, spojenci proti vytáhli proti sílu, nevyhnutelná vzpoura. Parada. Takže, Boris. Hej! On mi normálně zrušil. Tak je normální. Oni mi normálně zrušili ten portál. Chápeš to? Tak to teda ne. Hej, oni mi normálně zrušili portál. Tak, to je psycho. A chrám živelných proudů, takže zase prodat to vám, jo. Tak, chrám živelných proudů. 14 tisíc. Pecka. Vidíš, jak ti to jde, hošku. Takhle mě financovat pěkně. Já sice přijdu o trošku peněz. Boris je zde. Tady ty seš. Jo, ty musíš jít. Sem. Jo, ten portál je... Portál minus? Tady byl portál. Kde se poděl? Kam se poděl? Neříkejte mi, že ty portály se budou samovolně jako rosto. Samovolně prostě rušit. Se nějak moc léčíš rychle, ne? Nebo já útočím na tu posadku. Nejspíš. Pecka. To nevadí, to zvládnem. Tak, ty jsi tady, ten portál. To je taky minus. Taky minus. Tak, tohle je dobré. A ten portál, co já potřebuju, tak nezmizne. Klasika. Takže. Výborně. To je jeden chlapík. Ty tady uděláš co? Úplně no nic, no. Tady nemáš co likvidovat teďko. To, ne, tak tu zůstaň. Ten portál tady tak je, ok. Stínová legie, jo, stínová legie jsou od toho, jasně, to jsou od Belakora. To jsou od Belakora party. Tak, tady to máme ready. Budeme mít za dva tahy, já si potom udělám patriarchu. To bude docela to, docela v pohodě. Tak, no a my naběhneme sem, že? Příští kolo. To tady vypadá. Vypadá to na nějaký drsný protiútok. Ne, že byste si zabrali město. Jo, ne, že byste si prostě zabrali město. To asi nikdo nechce po vás, co? Mají tohle to skavení? Myslíte si, že to mají skavení? No, uvidíme. Prák, každopádně bude mít docela solidní posadku. My půjdeme možná velice brzo na Kislev. Protože tady se mi to jako hodně líbí a to město chci. Takže možná naběhneme velice rychle na Kislev. Za ty dva tahy. A sebereme si Kislev. Jakože nesebereme, protože příští kolo hrajeme bitvu, možná za dva, že? Takže tak. Ale byl by to plán, sebrat si Kislev. Tady dokonce jedna armáda míří na mě, takže když já tady pokuchám. Ti taky zdrhají na mě, což je velice vtipné. Takže já je teoreticky můžu zmlátit všecky. Pyrrhovo vítězství. Výborně.
Teď se tady objevil nějaký portál? Těsné vítězství. Pohodě. Rozhodné vítězství. Nefritoví válečníci Halapartny, hele. Už teď se mi líbí. Už teď se mi líbí nefritoví válečníci. Uvidíme, jak to bude s tou Kataj. Zničení frakce, zabít. Sídlo je obléháno, kde? Tady. Kakavrak. A s nima válčím? Aha, válčím. Jo, stane se za 30 kol bohem, ale však jo, já už bych tam dávno byl, ale tam se zavřel portál. Jo? Nevím, kdo ho zavřel, ale prostě zmiznul, tady byl. No, příští kolo. Já jsem to jako věděl, ne, že ten Balakor tady je. A do prčic. Hele. On ten chlap je tady znova. Já potřebuju to město Střepin a začít na něho tlačit. Ale armada. Frost maiden. Winter's chosen victim. Čtvrtý level. Nekecej, jo. Ty nemáš ty, že? Ty nemáš vůbec nic. Ale já ti můžu dát... Minimálně potřebuješ vesnického čaroděje. Rituální vymaháč. Stará ježibaba, ne? Student. Vesnický čaroděj. Vodnář může bejt. Vyběrčí daní? Může bejt. Vyběrčí daní, tyjo, to je novinka. Jsem neměl, když jsem dělal inventuru. A ještě ti můžeme dát... Bandita? Ne. Správce, usův, kněz, může bejt. Lord of the provinces. Destroy these fools. Wow. Hearts of ice. To jsi nedal ty? Vyborně, nikdo nám neumřel. To je... $18,000, doplníme stavy. Obsadit. Tak, parada, Karakanum. Hradby. A určitě růst. I když růst ne, protože nejdřív potřebujeme dát nákazu dolů. Takže toto. Teď vyrazíme na sever. Celé to tady zmlátíme. Dobře, vyrazili bychom byli na sever, kdybychom byli bývali, nebyli, končili tuhle tu kampaň. Což my děláme. Máme zpoždění celý díl jeden. co tady s tobou, hele? Vyzvený veterán. To dostal docela dost. Věcí. 31. Tak, ok, teď. Tady.
Příští kolo to je ready, to znamená, já si udělám soudce, ne strateg, inteligentní. Soudce. Okay. To nejsou úplně dobré ty, ale to nevadí. Tak, nahodíme ti... Protuštít může být, Berserker Sword může být. Léčivý lektvar může být, pomocníci. Kněz, pastýř, správce bandita, to může být, protože tady budeme mít tyhle věci drahé. Kosár, kosár, lapka, kapitán jízdy nezájem. Student, vesnický čaroděj, vodnář, vyběrčí daní. Tak, parada. Že vás dáme dokupy. OK, tady tebe zkusíme jako kuchnout. Máš 60%, jestli mě to zabije, tak já nevím, co budeme dělat. Neúspěch, no ty tak nejsi asasín. Ty nejsi asasín. Tady můžeš zůstat. Ty tady nemůžeš zůstat, ty to musíš zavřít. Ještě tenhle portál, ty to musíš taky zavřít. Vladimír. Tak. Minus 50%, to znamená příští kolo ideálně. Výborně. Teoreticky bychom mohli jako další armádu si verbovat, máme 100 000. Takže jdeme na to, tady budeme potřebovat totiž víc jednotek na tom severu. Tady někde mám jeho... Nemám, haha, ale měl jsem. No dobře, takže počkám, až se mi vrátí pětka tenhle, ten bude příští kolo. Já přemýšlím, že bych to třeba dohrál na streamu. Na Discordu. Jo, protože... Tohle už je těžký endgame. Tohle už je těžký endgame, o tom žádná. A kdybychom to dohráli na streamu, tak by to nemuselo být úplně špatné. Ledový dvůr. Dobré, zaptem zamrzlé přístaviště, super. Jo, Katarina, kydli si to tam, já ti ten kyslev zaberu. O ten se neboj. Tak jsme o tom s časem. Ha. Máme půl hodinky, takže můžeme akorát do závěrečnou bitvu. To by nám tak jako zhruba mohlo vyjít, ne? Legie chaosu, ta legie chaosu nějak moc silná na můj vkus. Zajímavé, že Legie Chaosu neválčí s těma ograma. To je hodně, hodně na houby. Sídlo je obléháno, kde? Tady. Výborně, máme. Připraven k výkonu služby, spoura. Ready. Tak jo, nebudem to zdržovat, jdeme s Borisem, ať... tu bitvu stihnem dohrát. Empires forged, demons slain. The realm of chaos endured and mastered. The time has come to fulfill the final part of the pact. The spirits imprisoned in the Tome of Fates, now untethered. They combine into a single light, casting a shadow as they journey to the forge. Where shadows fall, we shall step. A bridge revealed to the Forge of Souls.
Belakor is on the verge of godhood, but he has not ascended yet. Destroy him and reclaim the remnants of Ursun for the motherland. Vystavíme kostru obřího Melira v muzeu. Hrdinné vítězství. Belakor. Neboj, Belakor, všecko bude. Tak. Zprava, zleva, sanky v létě. Tak. Zase jsem se blbě podíval. Tak. Okay. Tak, zatím OK. Thank you.
Tak, jdeme zabírat. Tak, ještě další potřebuji vešku. Nezajímá, kolik tady toho na nás naběhne. Že tam pošlem Borise a budeme. Jest dobrý. Tak, dost dobrý. Tak. Damage. Snížit. Tak. Ale houby, to jsem nechtěl, kdo to mám zakliknutého. Tak. Tak, tak. Tady potřebujeme hodit kapku, protože to dává armor. Rebuff, rychlost, buff. Co to je? Dobré. Žijem, všichni žijou. Super, tohle. Dávám tady nějaké armory, kucí. Vám docela pomůže. Tak. A tady potřebujeme vozy a ty potřebujeme nacpat sem. Zároveň bychom mohli vzít nacpat tohle sem. Kdo bude chcípat, tak dostane heal. Chcípat, tak dostane heal. Tak. Zase. Tohle musíme nahodit, protože to dává armor. Heal. Tak, naběhni sem, výborně, jak to vypadá. Dost dobrý. Tak, vy naběhněte sem, sem. A healy. Můžem.
Moris. Tak. A bacha na ty flame. Ty flame ne, to jsou pěkní hnusáci. S ním asi jako nezačínat. Dobré, rozpadá se to. Rozpadá se to. Tak, armor, protože proč ne, heal. Dobré, armory, healy, všecko dokupy. Ještě procento. Vlastně jim dává totiž docela dost, jako 30 zbroje a 10% fyzického, vlastně brutal. Ne, že ne. Můžeš to prosím zabít? Tak, obsaď své varenský stroj. OK. Já tady vím už, já už jsem totiž byl. Že ten slevanenský stroj musím obsadit a pak na mě zaútočí borci, že ne jako hned, tady nikdo není totiž. Tady potřebuji nahodit další věžku. Blbě, že tady na mě budou jezdit furt, no. A no, dokud tohle neobsadím a nezamknu, tak tady budou pořád prudit. Ale to by mělo být v pohodě. Ještě musíme dopředu. Tady musíme nahodit obranu jednu zatím. Máme tady 4 věžky, to není možné, abychom to jako neto. Ne, nedali. Tady budete muset jako čistit asi tyhle věci, protože tady pořád na nás běží houndi nějací. Když ne, že by byl problém, ale já nechci, aby mi naběhli jako jen tak zatím na ty najednosti. Máme si heal. Tak pojďte sem, kucí. Hej, můžeš prosím tě vypadnout? Ne, jo. Hnus. Pojďte sem. Tak. Pěchota už je na vrchu. Tady záleží, co budeme dělat, ale... by neměl být zase takový problém. Ty věžky tady jsou, ti houndi tady budou pořád jako běhat, že jo? Teď by měli běhat všichni jako středem. Samozřejmě nebudou, protože mi to tady jako jednoduše rozkoušou. Zap to! Nenuďte mě tady udělat další jednotky. Dobré.
Takže jdeme dopředu nejdřív. Takže tady. Tady. Jo. Pěkně postupně. Tak, teď už víme, že oni to tady nemůžou zabrat. To znamená, tebe jdeme stahovat zpátky. Tohle zruším, to už nemá smysl. A je to 150 a 150 navíc. Tak, za 40 vteřin je útok. No konečně si ty vozy jako byly schopni nějak doplavit tady. Potřebujeme tady to vybrat. Je to v klidu. Pokud nebudou používat letající, že mi zničí věžky, tak tady jsme na tom hodně dobře. That is the first thing I shatter after my ascension. As I feast on Ursa's power. Drtiče duší, no tak pojďte, kluci. Tak. Výborně. Tady nikdo není, sakra. Tak. Nahoď to tady. Tak. Okay, tady jsou obří. Korelativně nezájem. Drtičí. Vy pojďte sem. Borci zdrhaj, 1800, to znamená můžu dát další zbroj medvědovi. Úplná parádička. Sakra. Jsem dělal blbě samozřejmě. Tak. Mám tady nějaké plošné debuffy? Mám tady nějaké plošné buffy? Nemám. Tak. Léčení, výborně. Armor. Léčící lektvár. Tak. Nahoďte to tady na tohodle, protože to je další armor, že jo? Tak. To tady vypadá. Dobře, to tady vypadá, nevypadá to vůbec špatně. Vypadá to vůbec špatně, za 5 vteřin můžu další debuff. Hlavně si musím šetřit manu trošku. Tak. Naběhněte sem. Naběhněte sem. Tady to se mi vůbec nelíbí. Léčení.
Armor. A jako na to, že to byly jenom tři medvědi, tak to tady drželi docela dobře. Sakra, ty furt ty portály. Tady potřebuju věžku, tady nemám totiž. Tak, věžka, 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 OK, tady to se mi vůbec nelíbí, protože to je zezadu. Tady to se mi vůbec nelíbí, protože to je zezadu, ale my tady máme nějaké posily, že jo? Takže můžeme to narvat teoreticky takto. Zlešené Slanešovy demonky. Musíme zmlátit. Heal. Dáme tam debuff. Léčení. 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 Surovin máme docela dost, takže když já udržím naživu medvědy, tak jsme v pohodě. Navíc jsme do nich investovali hromadu peněz, to je taky pravda. Jo, vy nemáte munici. Aha. Tak, Slanešo, kde jsou ti zmetci, házející? Tady někde, že? Nurglovi na kocitele nakazy. To není dobrý, to není dobrý. To není dobrý. Tady totiž nikdo není. Jen to porozdělovat, protože tady to není dobrý. Tady jsou všichni tak jako nahňácaní. Nikdo v podstatě nic nedělá. V podstatě nikdo nic nedělá. Kolik nám ještě chybí? Inner Glovy zmetci. Ty demonky. Okej. Tady něco málo. No, tady to je v po... A ne, neníž mi to! Ty blbče. Zapte to, než mi to sejme. Vezmeme pěšáky a dáme, začneme pomalu si skládat tady, protože jsou pomalejší. Tak, ty tady můžeš bejt a hlídat si to. Kolik? Tři, ještě jeden někde. Dobře, žijem. Lečí se ty věže, nebo se mi to zdá? Ne, nelečí. Sakra. To je ono? Vy jste tady tohle jako tahle parta, co potřebuji sejmout? Nebo jako? Zapte je, to je poslední. Poslední hydraláci, co potřebuji sejmout. I am the war. Orson
výborně. Tak jdeme. Tak jdeme. Nehodíme posily. Víš co je na houby, že... Já nemůžu všude. Teď nemůžu odbolat ty základní jednotky. No. Máme tady tyhle, ať to tady brání, kdyby něco. Tak. Tak, nějaké ty. Tady máme nějaké bonusy. Tak, pojďte dopředu. A vy jdete tady. Go, go, go. Už mi to tady sejmul. Borec. Už mi to tady sejmul. Já tady budu dělat ty pětky. Oni mají stejně života. Stojí mnohem míň. A tady potřebujeme munici. Ty vozy dávají totiž docela dobré čučky. Ne, že ne. Tak, vy teda. Sem. Dva. Čtyři. Šest. Takhle. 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 A vozy. Pojď, protože tady můžeš potom zapnout ten defense. Lépe. Pojď. Heal. Dobře, necháš si to na Balakora. Co ta pěchota? Jde, výborně. Jak to tady vypadá? Kdyby to zase někdo zničil, takže zase 5 kilečko. Jo, to bude prostě zdržovat. To bude zdržovačka. Tak, tady nemůžeme co? Tady můžeme armor. Jdu za chvilku. A nebudem to dělat. Necháme to být. Protože tady chceme potom věžky. Zamkne, takže jdeme tady, prostě posily. Tak jdeme na to. Jo, čas do další vlny. Ha, tady můžeme jenom 3 věžky někde nacpat. Aha. Jeden. Dva. Tři. Tady můžeme dát ty věci, co snižují útok, protože můžeme, tady aspoň jednu. A můžeme dát léčit jednotky. Můžeme doplňovat munici. Parada. 600. A je tady, pojď Balakor.
Jasně, Balakor, jele svídu. Jo, tě tak strašně sejmu. Já tě tak strašně sejmu, až to pěkné nebude. Však počkej. Tak. Tak. Výborně. Takže sníž mu armor, zapni tohle a jdeme po něm. Tak. Tak. Hele. Jsem to věděl, že to tady napadne na nás. Tak, takže tady to trošku stáhni. Výborně. Posily jdou. Tak, okej. Okay. Jsi tu Boris? Zepni si buffy, všecko do toho a jdi do toho, hej, pojď do toho. Šetří manu, 40 vteřin. Balakor umří. Kde jsi? 22 vteřin. Borisovi bychom mohli dát tady tenhle bonusy, ale to je v pohodě. A tady, ty už se léčit nemůžeš s tím medvědem, to je v klidu, ale vy se léčit můžete, munici máme, což je super. Tady máme munici taky, teda teoreticky. To znamená, tady to chce další armor pro tebe. Ty se stáhni. Tak. No, hoď to tam. Výborně. To funguje. Tady ty věžky nejsou, moment. Aha. Tady potřebuji dopředu a zbrzdit je trošku věžkama, takže... Jo, trošku to tady přibrzdíme prostě. Ať nám dozad neběží tahle parta celá. Nervě dostávají docela přes držku, koukám. Jo, protože minotauři, no jo no. Minotauři jsou nepříjemní, ale Balakor je teďko dál. Nevím teda, co to udělal. Tyhle zdrháj, super. Balakor je down, výborně. Co to tady vzalo? Prokletí rytíři, aha. Tak, naštěstí, palaty ledové stráže jsou drsnej na blízko. No, věžky tady buší, super. Jenom potřebujeme vzít a rozběhnout se na ty šašky ideálně. Jste vy takhle brutálně mrtví. Tak. Okej. Tady se nám to docela jako rostlo, ne? Tady se nám to docela jako rozbilo, co se tohle z toho týče. Boris, pojď sem. Tak to. Okej, ten nemůžu. Zmetci, ztrcení, portály.
Tak, tady hodíme debuffy. Pojďte sem, potřebujeme pomoc. Tak. Nejlepší je, že Balakor je down, jo. To je super strašně. Ale blbý je, že by tady stojí hromada borců a nic nedělá. To je jako strašně fajn. Naběhněte sem. Střelci moc teda jako nestřílej. Proč mi nejde do base slope? Tak, tady máme full ještě medvědy, takže budeme běhněte tady. Ještě máme 50%. Takže v pohodě, protože já tady můžu vzít a naverbovat medvědu, kolik chci. Další medvědí. Tak. Tady. Tak to, tady mi samozřejmě zničili věžky, že? Klasika. Postav se věžko, tady to vypadá jak. Tady jsou dvě věžky, level 1, to jsou ty malinké. Tady jsou 4 čtyřky, to ještě teď v klidu, a tady jsou 2 čtyřky, protože prostě můžou být. A naběhni sem, tady tě potřebujem. Kde se tady vzal tenhle chlap? Může mi někdo říct, kde se tady vzal tohle? Tady to je strašně úzký na tohle, takže vy se přijďte, dejte sem. A ty se nahoď takhle. Nahodíme armor, teda lečení. Nahodíme lečení. Nahodíme lečení, výborně. Tady. Nahodíme lečení, můžeme. Nemáme na lečení, výborně. Zničte to. Tak, kde je Boris? Boris, sekej to! Tak, to je strašný bordel, žádná linie. Relativně, tady veška jede bomby. Jedna veška mi někde chybí, tady. Tady, když ji udělám, tak mi to dost pomůže. Tak, super. Ideálně by bylo samozřejmě mít nějaké další medvědy, ale nemáme. Munice je, kanon. Kdybyste se jako tak jako rostl, tak by to bylo super. Tak, kde to vypadá tady? Hele, tady jsme to rozmlátili, super. Takže už to tady jako... kydlí se. Výborně. Už se tady pomalu, ale jistě zbavujeme těch démonů, co nás jako zabíjeli. Vevnitř. Co se ještě zač? Lečení. Už to tady hoď. Tak, parada, 18% je tohle. Kde je Boris? Boris, výborně. Ty jsi tady, to znamená, tady můžeš nahodit tohle. Tak, tady tohle nahoď. Tady, protože můžeš, sice nebudeš mít manu, ale to nevadí. Tak, tady máme medvědy. Už tady naběhni. Tady máme další medvědy, už tady naběhni, tady máme vozy. Tak. Tady máme medvědy. Kde jsi? Jsi daleko, tak pojď sem, protože ty máš hromadu lečení. Jo, ty si teďko dáš, že jsi nezranitelný, takže jsi super, ale nemůžeš se hýbat. Tak už tak super není. Boris, dej si tohle. Dejte si útok na blízko. O, sakra, medvědi jsou minus. Kde jsou? Uši, stáhněte se pryč, já vás zachráním. Už mají cap na lečení. Uši, já vás zachráním. Zdrhej. Co je tohle? Vitalita, vitalita mi je k ničemu. Potřebuji, aby ti medvědi bojovali a... Dobrý. Boris.
armor, snížení všeho, takto. Tak už nám tady ti medvědi nezemřou, nezemřou nám. Říkám, nezemřou. 3000 points. Tak, výborně. Jste tři, koukejte. Koukejte, že nechcípnete, haha. Je tady ještě ten velký někde. Kde? Už není? Nebo je? Já ještě tady někde bojuje, ale už se rozpadá. Už se rozpadá. Tak, vítězství. Jo, jako bez toho léčení by to bylo hodně zajímavé. Je to naše. Medvědi mají brutal killu. Vozy. Jako vozy taky docela masakr. Boris, klasika. Tady byla hromada velkých jednotek, no. Tady to moc jako na malé nebylo. ...29 minut jsme tady bojovali. 4 vlny. Upičí král, jo. Začal obchodovat se skaveny. Zajímavý. Za nájech bych tady bral partu Demigryfu. 4000. 11. 4000 vezmeme, to je lepší. A battle to draw the gaze of the gods. All breathe a sigh of relief for Belakor. Is vanquished. Godhood is lost. As se tady ještě zabiju, ty. Shackled within the depths of the forge was the body of Ursun, the once mighty god of Kislev. Azar stands before his lifeless god. Vengeance cannot fill the void left by his passing. The godbearer stirs. Jak to? The spirit of Boris Boker sparks new fire. Ale někde je Boris? Within his still heart. Neměl by tady stát Boris? With Ursun's roar, Kislev is restored. The crops shall grow, the beasts will fatten, and the motherland will prosper once again. One drop of Ursun's blood was enough to break my curse, the taint purged from the Tome of Fates. Now it is mine to command. A pure white crow, the lone witness to my ascension. No jo. Jenom aby ses nemyslel, come, chlapče. Little one, what fate awaits us? This is why I was reborn. OK, a já nedostanu Belakora? Dostanu. Dostanu Belakora, akorát jsem to dostal bez filmečku. Temný pán, muselzné plíce. Výborně.
Miasma. OK. Belakor. Tak jo, tohle by byla druhá série z Warhammer 3. Je čas chystat se na třetí. Jo, a tady bychom mohli udělat tu armádu. Každopádně teď si dáme zas nějakého démona, ještě teda nevím koho. Asi Zíše bych to tak jakože viděl. No nic. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.